Fort Knox, Hangar 18, Camp Hero a nové vlivné datové středisko, které americká vláda buduje a které bude shromažďovat důvěrné informace dost možná i o vás. Jsou to ty nejhůře proslulé, přísně utajované budovy Ameriky. Extrémní zabezpečení. Příkaz zabít bez váhání jakéhokoliv narušitele. Bez přeletové zóny. Co se v těchto ostře střežených oblastech děje, že vláda přijímá tak extrémní bezpečnostní opatření? Nové důkazy potvrdily, že některá z těchto tajných míst by mohla obsahovat informace a technologie představující hrozbu pro celý svět. Chrání naše vláda své občany nebo sama sebe? Od biologických zbraní po mimozemské technologie. Dnes večer odhalíme šokující pravdu skrytou hluboko v útrobách tajných vládních skladů. Co kdyby dějiny, které jste se učili ve škole, byly lež? Je naše vláda řízena nějakým tajným spolkem? Vítejte ve světě konspirací, kde lži, tajnosti a skrytá agenda vedou k jedinému zdroji. Odhalíme tajné spisy, o kterých vláda nechce, abyste věděli. Prima uvádí odhalení, konspirační spisy, tajné vládní sklady. Fort Knox, Louisville, Kentucky. Byl postaven v roce 1937 jako národní depozitář mincovního zlata. Je vybavený 1,5 metru širokými žulovými zdmi, silnými dveřmi, které odolají výbuchu o síle 22 tun, neprůstřelnými skly a trezorem s 60 cm tlustými stěnami, který přežije i výbuch jaderné bomby. Také tu údajně platí zvláštní tajná bezpečnostní opatření, včetně elektrických plotů, vodního příkopu, pastí s jedovatým plynem a dokonce i pohotovostním záplavovým systémem. Experti věří, že Fort Knox během let střežil takové vzácné předměty, jakými byly například maďarské korunovační klenoty, velké množství opiátů nebo mimozemské technologie. Říká se, že 4176 tun zlata v hodnotě 168 miliard dolarů ve Fort Knox hlídá 30 000 jednotek. Ale podle některých to zlato už celá desetiletí nikdo neviděl. Odhalený spis, operace Mincovní zlato. 1953. Vládní úředníci z Eisenhowerova úřadu přijíždějí do Fort Knox přepočítat zlato. Eisenhower byl nesmírně důležitou postavou dějin našeho národa. Byl to velice mocný a velmi uznávaný vojenský stratég. Když se vrátil z druhé světové války, byl hrdina. Naše země Eisenhowera ctila. Auditu je přítomno jen pár úředníků a nikdo nespochybňuje integritu Eisenhowerových lidí. To bylo naposledy, co se ve Fort Knox prováděl audit. Ale je možné, že by soukromá prohlídka v 70. letech přišla s tím, že Fort Knox není tím, čím se zdá být? V roce 1974 nabyla skupina kongresmenů dojem, že tam zlato možná není, a tak tam byli 4 z nich provedeni a byla jim ukázána část depozitáře. Fotografie však odhalily, že zlato má příliš světlou barvu, aby mohlo být pravé. Ale jestliže to zlato celá desetiletí nikdo neviděl, jak může někdo vůbec vědět, že tam je? A jeden muž možná zapravdu zaplatil cenu nejvyšší. Odhalený spis Dominic Strauss-Kahn. 13. května 2011 obvinila newyorská policie šéfa Mezinárodního měnového fondu Dominika Strausse-Kahna ze sexuálního napadení. Ale mnozí experti věří, že to byla zástěrka, která mu měla zabránit ve zveřejnění divokých obvinění ohledně Fort Knox. Bezpečnostní služba Ruské federace tvrdí, že Strauss-Kahn chtěl prozradit, že ve Fort Knox žádné zlato není. Říká se, že drsní agenti CIA přinutili Strausse-Kahna prozradit tuto šokující pravdu. Ale když poslanec Ron Paul požádá o audit ve Fort Knox, je jeho žádost zamítnuta. Do dnešního dne nebyl ve Fort Knox proveden hloubkový audit.
Experti se domnívají, že kdyby zlato skutečně zmizelo, americké i celosvětové finanční systémy by se přes noc zhroutily. Ale je Fort Knox skutečně prázdný? Jsou všichni strážci a všechna bezpečnostní opatření na místě jen proto, aby udrželi iluzi amerického bohatství? Nebo je uvnitř skryté ještě temnější tajemství? Mnozí dnes věří, že Fort Knox slouží jako maximálně střežené zařízení pro uskladnění mimozemské technologie získané z havárií UFO, jako byla slavná havárie létajícího talíře u Roswellu v roce 1947. Někteří experti věří, že za tu dobu, co americká armáda analyzovala mimozemské technologie z nejrůznějších havárií UFO, potřebovala nějaké prostory, kam by všechny ty mimozemské vraky uložila. A kde to může být bezpečnější než v podzemních trezorech Fort Knox? Mohl by Fort Knox posloužit jako přísně tajný muzejní depozitář rozbité mimozemské technologie? Za okamžik tajný sklad, který by mohl rozšířit americkou moc až za naši sluneční soustavu. Odhalení. Konspirační spisy. 27. července 1947, jen pár dní po slavném incidentu s UFO nedaleko Roswellu, je létající talíř údajně přepraven napříč pouští na přísně utajované místo. O tom, co přesně se stalo s vrakem z Roswellu, existují rozporuplné výpovědi. Myslíme si, že samotný vrak byl převezen do Daytonu v Ohiu na leteckou základnu Wright-Patterson, tehdy ještě Wright Field. Tam si mnohem podrobněji prohlédli, co to vlastně přivezli. Podle krycí historky to byl jednoduše meteorologický balón, proto nebylo potřeba to blíže vyšetřovat. Letecká základna Wright-Patterson je údajně největší, nejlépe zabezpečená a nejutajovanější letecká základna ve Spojených státech. Její divize cizích technologií stála u zrodu obrovských pokroků v oblasti letectví. Její bezpečnostní systémy jsou velice vyspělé. Udržují vetřelce venku a tajemství uvnitř. V samotném srdci se nachází mimořádně zabezpečené skladiště. Hangár 18 stál více než století na samém vrcholu přísně utajované americké letecké technologie. 8. července roku 1947 je z ústředí FBI v texaském Dallasu odeslán dopis do Cincinnati v Ohiu. V dokumentu se uvádí, že disk byl speciálním letadlem převezen do Wright Field na další zkoumání. Následná tajná zpráva řediteli FBI J. Edgaru Hooverovi pak uvádí, že létající talíř obsahoval těla 3 mimozemšťanů. Byli asi metr vysocí a na sobě měli stříbrné metalické kombinézy. Ale těla mimozemšťanů i jejich rakety zcela zmizely z očí veřejnosti. Mnozí věří, že vše bylo uloženo v Wright-Pattersonu v hangáru 18. Co ovšem v dokumentech FBI nebylo, bylo to, že jeden z mimozemských pilotů dost možná havárii přežil. Podle vojenského pozorovatele plukovníka Mariona Magroudera americké letectvo drželo a vyslýchalo mimozemského pilota na letecké základně Wright-Patterson. Jestli Magruder říká pravdu, je možné, že je tento mimozemšťan stále hluboko v útrobách Wright-Pattersonu. Další letecký důstojník, kapitán Robert Collins, Magruderovu výpověď potvrzuje. Collins říká, že letectvo vybudovalo tajné podzemní zařízení, kde by mohli skrývat, zkoumat a vyslýchat mimozemské subjekty. Collins jde ale ještě dál. Tvrdí, že všechny černé operace amerického vojenského letectva procházejí přes leteckou základnu Wright-Patterson. Že by se americká vláda snažila zatajit mimozemské technologie a ostatky mimozemšťanů? Wright-Patterson se zdá být jedinou existující základnou, která má prsty v každém technologickém pokroku, kterého letectvo dosáhlo. Takže údajně se tu stalo tohle. Firmy, jako je Lockheed Martin, Litton a další velké korporace získaly tyhle technologie. Řekli jim, hele, vemte si to, udělejte si reverzní inženýrství a vývoj a my vám dovolíme si tu technologii patentovat a budeme ji využívat. A co americká vláda výměnou za tu technologii získala? Vyspělé zbraně na dosahování vlastních cílů a kontrolu této technologie. Experti tvrdí, že se po incidentu Wright-Patterson stal centrální silou ve vývoji vyspělých leteckých a zbraňových technologií. Mohlo by toto spojení být přímým následkem reverzního inženýrství mimozemské technologie v hangáru 18?
Někdo si myslí, že mimozemské technologie nejsou jediné tajemství, které se tam skrývá. Odhalený spis Die Glocke. Několik vyšetřování spojuje leteckou základnu Wright-Patterson s tajemnou nacistickou zbraní. Technologie známá jako Die Glocke nebo nacistický zvon byla něco, co se Hitler až do posledních dní války snažil sestrojit. Chtěl to dokázat. Chtěl to vytvořit, ať už to bylo cokoliv. Otázka ovšem je, co to bylo. Není mnoho lidí, kteří by věděli, čeho byl nacistický zvon skutečně schopný. Někdo dokonce razí teorii, že šlo o stroj času. Jiní zase tvrdí, že šlo o antigravitační zbraň. A kdyby se mu ji podařilo využít, dokázal by odrazit jak americké, tak sovětské síly, které se k němu přibližovaly. Experti věří, že Die Glocke skončil na konci války v amerických rukou. Že by se skrýval v hangáru 18 a chránil svá tajemství i po 70 letech? A je tohle jediná nacistická superzbraň, kterou Amerika drží pod zámkem? Za okamžik odhalíme vám další tajný vládní sklad, který je domovem dost možná té nejsmrtelnější pozemní zbraně všech dob. Odhalení. Konspirační spisy. Ať už je to ztracené zlato, které by mohlo svrhnout světové vlády, nebo futuristické zbraně, moc vládnout světu by mohla záviset na tom, zda je národ schopen udržet pod pokličkou svá nejkontroverznější tajemství. Ale co se stane, když ta zbraň není technologická, ale biologická? Odhalený spis. Projekt Montauk. Montauk, Long Island. Oblast Hamptons je oblíbenou letní destinací bohatých Newyorčanů. Ale nikdo z nich neví, že by jim nedaleká tajná základna mohla zadělat na noční můry. Camp Hero, který se původně tvářil jako malá rybářská vesnice, je ve skutečnosti řada bunkrů určených k tomu, aby americkou armádu varovali před blížícími se německými ponorkami. Ale během studené války získal Camp Hero temnější účel. Někdo říká, že Camp Hero posunul hranice vědy prováděním děsivých experimentů v podobě vystavování účinkům záření, injekcí s plutoniem či ovládání mysli, následkem čehož zemřely stovky obětí. Jak se Camp Hero podařilo utajit desítky let experimentování na lidech? Experti se dnes odvolávají na tajné podzemní zařízení. Oběti těchto experimentů popisují 9patrový komplex se systémem tunelů a sálů. Svědci potvrdili důkazy o existenci stavby pod Camp Hero, ale všechny vchody jsou skryté. Podle stejných zdrojů se experimenty v Camp Hero netýkaly jenom vojenského personálu, ale prováděly se také na místní civilní populaci. Jsou konspirační teoretici, kteří věří, že některé viry, které se vyskytují v naší populaci, byly uměle vytvořeny proti nám. Do toho spadá SARS, H1N1, AIDS a dost možná i Ebola. Některé kmeny neštovic byly docela jistě vytvořeny naší nebo jinou vládou jako zbraně. Mnozí věří, že Camp Hero je tajná základna pro ty nejďábelštější biologické zbraně, jaké byly kdy vytvořeny. Bývalí zaměstnanci střediska potvrdili, že dosáhli velkých pokroků v oblasti uměle vytvořených virů. A kdyby bacily unikly ze zařízení, mohlo by to způsobit masovou epidemii. Odhalený spis. Operace Paperclip. Mezi Sovětským svazem a Američany došlo k dohodě o rozdělení vědců z nacistického Německa. Šlo o velice inteligentní lidi, kteří pracovali na technologiích, jaké lidstvo ještě dosud nevidělo. Nedaleko od Camp Hero se nachází město Old Lyme. Tam nikdo neví o tajných vládních projektech, na kterých se kousek od nich pracuje. Dostali plnou imunitu za jakékoliv válečné zločiny, kterých se případně dopustili. Dostali možnost napravit zlo, které během války napáchali. Dostali možnost žít na americké půdě a pracovat pro vládu Spojených států. Když byl nově naverbovaný nacistický vědec Erich Traub v Americe pod ochranou, začal údajně zdokonalovat svou infekční metodu. Vytvořil bakterii, kterou přenášel hmyz. Nemoc se rychle šířila a měla schopnost zabít miliony. Je možné, že by tento biologický vynález unikl z laboratoře a napadl město Old Lyme.
Léto 1975. Film Stevena Spielberga Čelisti způsobil, že se každý na americkém východním pobřeží bál jít do vody. A obyvatelé Old Lyme zatím netuší, že se u nich zanedlouho zjeví docela jiný zabiják. Téměř přes noc se město Old Lyme stává světovým epicentrem lymské boreliózy. Unikla snad lymská borelióza z Camp Hero a nakazila pobřeží Connecticutu. Já myslím, že si to Američané zaslouží vědět. A nejen to. Americký lid, lidé celého světa si zaslouží znát kompletní historii tohoto jevu. A to politicky, společensky i vědecky. Camp Hero byl sice v roce 1984 uzavřen, ale jeho strašlivý odkaz možná žije dál v řadě případů lymské boreliózy, která nadále zužuje tuto oblast. Za okamžik vám ukážeme ten nejzrůdnější vládní sklad ze všech, vybudovaný s jediným cílem. Ovládat budoucnost. Odhalení. Konspirační spisy. Ztracené zlato. Mimozemské technologie. Strašlivé biologické zbraně. Skrývá vláda ve svých skladech děsivá tajemství proto, aby ochránila veřejnost nebo sebe. Dnes se buduje nová tajná stavba, která by mohla rozhodnout o osudu celého lidstva. Hluboko v srdci pouště v Utahu buduje Amerika superšpionážní pevnost za $2 miliardy. Je to datové centrum Národního bezpečnostního úřadu v Utahu. Plánované dokončení by mělo být v roce 2013. A jeho účelem je sledovat online pohyb kteréhokoliv jedince na této planetě a vytvořit rozsáhlou informační databázi na světě. Washington Post nedávno napsal, že americké zpravodajské agentury mají přístup do centrálních serverů 9 největších technologických firm v zemi, včetně Microsoftu, Apple, Google, Yahoo a Facebooku. Digitální informace světa budou proudit dál svými koridory. Každý e-mail, telefonní hovor, textová zpráva a finanční transakce. A není jisté, že se invaze do našeho soukromí zastaví u toho. Osobní finance, politické názory, důvěrné lékařské záznamy. To vše by se mohlo dostat pod mikroskop amerických zpravodajských služeb. Senátor Ron Wyden z Oregonu a senátor Mark Udall z Koloráda napsali nedávno dopis ministru spravedlnosti. Existuje rostoucí propast mezi tím, co si většina Američanů myslí, že jim zákony dovolují, a tím, co vláda tajně tvrdí, že zákony dovolují. Informace shromážděné datovým střediskem v Utahu by mohly vládě umožnit, aby se zaměřila na každého jedince na této planetě. A to jen stisknutím klávesy. Až bude toto nejnovější tajné vládní zařízení uvedeno do provozu, informace už nebudou představovat pouze moc, ale můžou se stát největší hrozbou svobody, jakou svět kdy poznal. Světoví vůdci po celém světě jsou hladoví po moci. Jakmile tu moc okusí, skutečně věřím, že udělají cokoliv, aby si udrželi kontrolu a aby si udrželi moc, kterou mají. Odhalení. Konspirační spisy. Ve studiu Wind vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2014.